Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Je firewalking válkou s vlastním strachem? Firewalking je chůze po žhavém uhlí, avšak hlavní téma, pointa našeho článku tkví v ničem jiném. Dokážete už z názvu odhadnout v čem? Pomůžeme vám. Přečtěte si náš článek, tam se vše dozvíte. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.